Dobrý den. Skladatel Antonín Dvořák kdysi řekl, že by dal všechny své symfonie za to, kdyby mohl vynalézt parní lokomotivu. Inspirováni výrokem tohoto významného skladatele jsme se domluvili s českým houslistou Pavlem Šporclem na uspořádání zcela jedinečného hudebního cyklu zde v dopravní hale Národního technického muzea. A právě inspirace Antonína Dvořáka nás přivedla i k pojmenování celého cyklu Hudba mezi lokomotivami. Proto vás všechny, co nejsrdečněji na tento cyklus zvu. Možná si říkáte, proč zrovna já stojím v těchto místech. Představte si, že můj dědeček byl strojvedoucí a také hrál amatérsky na housle. I proto jsme se domluvili s Národním technickým muzeem, že zde uspořádáme cyklus výjimečných koncertů. Hudba mezi lokomotivami. V 6 večerech uslyšíte ty nejlepší z klasické hudby i jazzu. Přijde zaspívat Jana Šalima Kačírková, zahraje Zemlínského kvarteto, Lukáš Sommer či Vojtech Sabo. Celý cyklus uzavře svým večerem Bára Kodetová. Já naopak celý cyklus zahájím, a to koncertem 5. října. Více informací se dozvíte na webových stránkách Národního technického muzea a na e-shopu Sporcel Arts Agency. Těšíme se na vás.